Takže čaute lidi, to je Lacik 2021 na YouTube, mě najdete jako Petr Jan Fuchs. Tady to je informačka. Takže kdo chce se mnou natáčet Dino Storm, Good Game Empire, Mafia a takový další hry, tak ať napíše, prosím. Tak a kdo se žádá o další díly Minecraftu, další díly z Rockboxu, může to být Dino Storm, Counter Strike 1.6, High Five, pak to může být třeba Arma 2, pak to může být třeba prostě ostatní hry, které chcete, vyberte si. Počkejte chvilku. Aha, tak to nešlo. Tak ať si prosím napíše a jinak šus. Jo, ještě vám ukážu můj barák. Jo. Tohle jsem našel za pár dní, jo. Je to všechno, abyste se nedívali. Nevím z čeho. Asi tady to vypadá. Pokoj. A tady mám počítač. A tak asi čus. Asi čus, no. Čus. Čus.